A ako sa z taxikárky v New Yorku stala spisovateľka, střídavo žijúca v Čechách a v Londýně? No já bych spíš řekla, že to je otázka, jak se z hladové spisovatelky stala londýnská taxikářka. Protože já jsem se to taxikaření v Londýně, ještě jedno, já jsem se to taxikaření v New Yorku vybrala proto, abych mohla psát, protože mě to dávalo spoustu času na to, abych se soustředila, abych odjela třeba na půl roku někam pracovat a krom toho mě to přineslo spoustu příběhů. Takže samozřejmě první byla touha psát a až sekundární byla touha teda jezdit s taxíkem. Koľko rasizmu ste spolu zažili a kde najviac? No, kde jsme zažili rasismus, jako relativně strašně málo. Byly takový jako legrace, já třeba občas tak jako láskyplně mu říkám opičáku. A on to má hrozně rád a je to takový trošičku cvičení, že vlastně nemusí vždycky každý, kdo ho osloví opičáku, to myslet špatně. Ovšem nejvíc jsme se vlastně setkali s problémy, když jsme byli v Čechách a tam nějaká strašně politicky korektní paní nám začala vysvětlovat, že že já si nesmím dovolit mu ho tak oslovovat a podobně. On říkal, ale já to mám rád a to je v pořádku. On říkal, ne, tak se to nesmí říkat a musí na něj být jako dostatečně prostě hodná a úctivá a tak dále. To je neúctivý. Říkám, ale já mu říkám úctivě v opičáku. Stejně to nepomohlo. Takže to byl takový jeden takový rasismus, který jsme trošičku zažili. Nebo bylo mě vyčteno, že jsem vlastně rasistka, přestože teda Kennymu to vůbec nevadí a má to rád. A on mě taky říká opice a podobně, ale to zřejmě nevadí. No a jinak chvála bohu jenom takový třeba přátelský rasismus bych řekla, jako třeba Kenny zažil v tramvaji, měl tramvajenku, ukázal jí revizorovi, byl strašně hrdý, že má na rok tramvajenku a revizor říká, no jo, máš tramvajenku, ale stejně jsi černý pasažér. A takovéhle jakoby legrace, které on si nebere k srdci a byla jsem strašně příjemně překvapená, když jsme se znali asi tak měsíc nebo dva a jeho honili nějaký 4 pravděpodobně skyni v tramvaji a teda nehonili, oni ho obtěžovali v tramvaji a v podstatě jako běželi za ním, hupli do tramvaje, říkali mu, že ať jde pryč, že je černá huba a tak dále, že ho tam nechtějí, ukázali mu takhle jako, že má vytetováno hate na kloubech. A já říkám, Ježišmarja, a co jsi dělal? Že on teda přišel domů a říkal, co jsi dělal? No, počkal jsem, až tramvaj zastaví a přestoupil jsem do předního vozu. Takže on to prostě řešil naprosto úplně v pohodě a vůbec se s tím nějak jako nenechal vytočit. Fakt je ten, že je občas příjemnější, když jsme takový tuctový pár, jako třeba v Londýně. Či si myslíš, Ivka, že knížka pre mladých lidí? Myslíš pre mladých dnešních lidí? No tak ano. To je asi trošku otázka, jako určitě teda já vždycky říkám, že v žádném případě spisovatel už není inženýrem lidských duší a říkám vždycky chvála Bohu za to teda. Ale zároveň samozřejmě se musíme smířit s tím, že lidi mají daleko víc různých médií, se kterými si mohou hrát a nemusí pořád číst. Ale o to vlastně víc mě těší, když se setkávám skutečně s 18letými, 16letými, skoro ještě dětmi, kteří skutečně čtou knížky a čtou moje knížky a různě jim rozumějí a dělají si podle toho názory na svět, což si myslím, že je strašně důležitý a takový lidi skutečně jsou a myslím si, že nic nevyhubí, že tady pořád budou. Menila by si svůj život za taký, který je len v tvojich představách? Člověče, to jsem se zrovna tuhle říkala, není to tak dávno, 3 roky před svých 50 a říkala jsem si, že mám teda z prdele kliku, že skutečně vlastně všecko v životě, většinu věcí, na kterých mi záleželo, jsem si nějak tak splnila. Počínaje teda partnerem, já jsem vždycky vlastně chtěla takového dobrého druha, pokud možno trošku exotičtějšího, přes teda to psaní knížek, který se zdá, že mě vychází, i když mě nepřináší bůh ví kolik peněz, ale dá se s tím při troše dobré vůle uživit. Až teda po to, že jsem vlastně poměrně dost poznala svět, takže ne, že bych chtěla dneska umřít nebo pozejtří, ale vlastně kdybych umřela, tak by mě to nebylo tak hrozně líto, jako kdybych třeba umřela ve 20 a jenom jsem doufala, že něco takového všecko v životě uvidím. Takže můžu říct, že jsem velmi spokojená s tím, jak to všecko dopadá. Ďakujem za rozhovor, Ivka. Tak jo, tak ahoj, měj se krásně. Aj ty, Ivka, nech sa veľa darí, veľa úspechov prajem. Děkuju a tobě taky. No, ať je v Londýně krásně.